Tak ahoj, já jsem Kutpus a tady se mnou je... Rejko, A ahoj. rozhodli jsme se vám natočit nějaký pár dílů ze hry Minecraft. Ukážeme vám zatím, co jsme si postavili, plus budeme rozšiřovat dál. Rifo, ukaž nám, co tady máme. No, to je takový začátecký baráček. My jste si s Kutpusem postavili z začátku. Jak to funguje tady to? Máme takovou páčku, což tady chytrý, jak Kutpus si hrál s Redstonem. Což nám, no, jo, takhle. Tady máme takový mini skladiště. Plus tady máme cestu do dolů, no, krásnou. No, část první a dole ještě část druhá. Což konec ukazování skladů, ale se na sklady. Tady jsem ještě ani nebyl. Tady máme cestu do pekla plus na pečení, No, jakýkoliv druhů. já jsem po druhý. Tady jsem se nudil, tak jsem byl přepít, nějaký kámen. No, pečení to je jenom mě. To je jedno, tak tady porozím po bráku. Tak já nevím, čím začneme. No, to si Tady jsme chtěli nějak dodělat tu stůl, ne? Tu zem. cestu změnit. Dole. To je hnus. Já mít vlny, ne? No, dal bych, ale červenou plus Já mít modrou. vlny, ne? Především, to je prostě viděl co červenou. máme za vlnu. Jakou vlnu máme? Já jsem To jestli podíval. si máme červenou. Jakou jsme kupovali, a to co být mělo. Tady, takže máme 3 bílý, 4 staky červený, modrý, zelený a žlutý. Teďka jaká zóna? Světle. Teďka nevím, tak modrá, červená, no. To prostě bude červená, to je klasika. Ok, beru červenou. Tam mi dal tu světlou zónu, asi ne. Plus taky, zkusíme to. Jdeme víc, zkusíme nějaký jiný druhy. Můžeme to se žlutou třeba i. A jenom modrou vemu, se předstane. Pustíme to. Uvidíme, jak to bude vypadat. Ale já lopatu nemám, máš lopatku? Jo, ještě tady dodělám tu dia. Já si řekl, kdyby náhodou vezmu tu železnou. Co jsme názor? Zelenou. Dobře. Když uděláme, jak to uděláme? Takhle jako středově, jo? Bezprostřed bude červená, to je asi, je. Takhle hle, jestli nechci se... Uděláme jednu část, to uvidí. Počkej, jako to mohu dělat k té stěně až jo, nebo co? No, ještě stejně. Počkej, jak stěně? Jako ty chceš udělat celou červenou, nebo jak? Ne, tam už stejně, tam už bude ta modrá nebo zelená. Jo, takhle. Jo, tak kopej to, ať tam můžu dát celou červenou dokola. Ne, takže vyzkoušíme kousek. Tady to je úplně modrou. Počkej, tady to nemá být, ale... Tady budu náhodou pokračovat takhle do zádu. Ještě jen kousek, vole, stačí. Ne, tam, no. Ještě jeden kousek, tady jde zelenou. Ty vole, co to dá takhle? Třeba 5 bloků modrý a 5 bloků zelený. Wow. A 5 bloků žlutý, to vypadá docela dobře. Nevypadá to špatně. Ty vole, vypadá epicky. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. To je počítání. Ale asi to vypočítáme tak, aby ta modrá byla takhle do rohu přímo jakoby. Modrý bych dal víc, no. No, alebo... A dáme to od rohu jakoby. 1, 2, 3, 4. Rohy nepočítej, no jsem hoď modrou. Tady hoď modrou. No tak dobrý. Přikážeš mi to. Potom je po 5 blokách. No tím pádem musíme tady to celý posunout. Co jsi posouval? Tady to musíme posunout, že tady to bude jenom 4, 1, 2, 3, 4, 5, teď je to 5 a teď to mám 3. Ne, 1, 2, 3, 4, 5. Tady musím dát zelenou, za vykopání. Žlutá. Skáčeš tam. To je fajnový. Vypadá to špatně, ne? Tam budu dát červenou zatím. To se chtěl dát jenom červenou a modrou. Ale zóna nám musí pršet. Celou dobu jsme měli krásný počasí. A když si pustíme natáčení, tak zóna nechce pršet.
kouzlo opravit. Jde na tu střechu, no. Střechu, teď ještě nemám dělat ani stěny. Nemám udělaný. Čekáme se jako tady tu střechu, jako... Jdeme dělat další patro. No čekej. Ale jako to jsem myslel, to si namyslím. Ne, Ale zase to je další. Rejzo, ty mě vůbec neposloucháš. Rejzo? Kdo je Rejza? Tak Excorpus, a tě znám to Rejza. Tady no, sklo nemáme. Sklo nemáme? Mhm. Je, tak já se jdu podívat, já když napřed něco přetavím, přepeču, já mám akorát pomyslu to, co mám. Vlnu potřebovat nebudem, že ne? Nebo budeme používat. Použijeme vlnu? Vlnu? No, nechal bych ji radši v inventáři. Dobrá. Tak já to nějak Ty zatím tady naznačím. nechám. Gravel uklidím, to nechci. Já tu To je. vlnu uklidím. Když tak mám u sebe nějaký stone, já to přeložím do češtiny, takže kámen, anebo kamenné cihly. Má v češtině. Máš češtině? Jo, je to češtině. Co je Minecraft máš češtině? Je, nemáme sklo, musíme ho jít přetavit. Já si najím. Už za chvilku budu, jo, budu mít Ty krávo, já jsem... Chytrej. To prosím. No, no, Už si budeme muset pořídit ty na čídlo, už mě ty melouny začínají vynavovat. Půl hodiny žeroval, abych se najet. Je to ty si žeroval. stěžuj ty vole, ty to zadarmo vole. Dar od přítody, že bys měl bohu jít děkovat. No, Chází a lávy tady jsem měl. Já jsem to lávu. Tak, ano, zásoby. Jak bliku? Tam je. No, teď musíme počkat, až se to chvilku přetaví. Vypálí, teda ne, přetaví. Tady pár je. Jak je to spadnout? trochu to je naznačený, to mám zapět stačit. Jo. Nechceš něco přinést náhodou? Si mi přineseš rohlík s nutelou, tak počkej. Ten byl taky bych si dal. Neznáš, jo? Co neznám. Matrix, rohlík s nutelou, Tady všude Matrix. krásu, to je borec, tyhle. Nechtěl bych s ním dát freestyle. By tě volalo ještě. Ještě ty vem, Já mám furt praší, vidí to počasí. já půjdu za ním, ať mě naučí parkour. Borec. No to je docela čávý. A to bude co tady to, jakoby vlastně ten plot? To budou ty okna zase. Jo, plot. To bude to. Balkónek takový. A tady, Co byl balkonek. Uzavře vnitřní balkonek. No, to bude ze střechu, jako by nahoře bude střecha na ten balkónek. Jo, takhle, ale tady to bude celý otevření. Jo, tady to... to by mohlo vypadat dobře. Však taky musíme prachy pojít. Musíme mít něco na střechu. Tašky. Come on. Come on.
já bych to asi pro tento den, díl, ukončil. No tak udělali jsme Děláme kluci nějakou vždycky- střechy, Cože, ještě udělali no. jsme základ střechy, udělali jsme novou podlahu jakoby v průchodu, sexy průchodu. A bez toho dílu si myslím, že se dá opravdu nepohnat. No, no. Takže já bych řekl, že vlastně jako ukončíme, budeme těžit, přijdu za tebou. Musím to celý ubejít. Jak si dám Takže hlad. pro tento díl to ukončíme. Budeme těžit díl, budeme hledat. Hej, to je to chvíle, Proč se zapaluješ? já nevím, ono to pálí. To je Zkus do vody, okolo nás je dost vody. Víš. Až takhle se to nemyslel, ale to nevadí. A nevím, jak se to jmenuje, tak no. No, zkus dát třeba, nevím. No, tak hlavně se nezabíjej. Takový psychovaný srdce. No tak kam utíkáš? Počkej, nedělej to. Tam poteče láva, zničíš prameny. Láva, Teda poteč, voda vlastně bude zakázaná. to právě, to ti říkám, co ti jedno. Dobrý, já si to nevěděl. Tak to tady zadělat, Jde, co jsi rozbil. jde. Už jde. No, takže já se pro dnešní díl, tenhle ten díl s vámi rozloučím. A Rifo, jestli máš ještě něco ke konci, co říct, No. Čau. čuně jedno. Takže ahoj, těšíme se s váma.